Takže čau, zdravím všechny příznivce českého let's playe. Český let's play se mi líbí, chtěl bych být jeden z let's playerů, no. Pokud byste se na mě dívali, tak byste ode mě mohli očekávat videa z Minecraftu, Vovka, přemýšlím, že bych natáčel i Crossfire, Team Forest 2, já nevím, co bych ještě, přemýšlel jsem, že bych si koupil Battlefield, nebo jsem taky teďkon začal hrát ten Skyrim, taky super hra. Tak jestli by vás moje videa zajímaly a chtěli byste se taky koukat na něco z tohohle soudku, tak není problém. Když budu tady mít nějaký odběratele, tak budu pokračovat rád. Je to moje první video, už mě to baví jak prase v žitě. A to bude asi všechno. Takže mi můžete dát odběr. Myslím si, že v Česku moc lidí videa z Vovka nenatáčí, tak bych rád třeba taky začal. A to bude asi úplně všechno, ale hlavní náplní by byl ten Minecraft, který si samozřejmě koupím. Rozhodl jsem se, že prostě bych začal natáčet od té verze 1.2.3. Přijde mi to takový zajímavý a nechtěl jsem nic rozjíždět, takže jestli chcete ty videa, tak mi dejte odběr, budu jedině rád a kdo ví, uvidíme se u dalších videí. Zatím zdar.